Písek se proměnil v dějiště fotbalového turnaje hráčů ročníku narození 2003. K Otavě kromě domácích dorazili Neratovice, Kladno, Dynamo České Budějovice, Žižkov, Bohemians 1905, Příbram a pražská Sparta. Turnaj se odehrál jako memoriál na počest někdejšího fotbalisty Písku a člena vedení klubu Martina Brajbiše. Díky němu víceméně Písek v posledních letech vystoupal v těch fotbalových vodách výš a tohle to je na počest jeho pomáce. Desetiletí fotbalisté odehráli písecký turnaj s plným nasazením. Sledujeme utkání domácího Písku proti Spartě. Nutno dodat, že Pražané dorazili s o rok mladšími fotbalisty. To ale nic neubralo na dramatičnosti souboje. Sledujete mladíka ve žlutém píseckém dresu s číslem 9. Samuel Černý trápil spartianskou obranu a také dal dva góly. Byla to hrozná bída, protože jsme neproměňovali vůbec šance. No a potom jsem tam nějak dokopnul. Písek vedl 1-0, ale 1-2 prohrával. Rozuzlení si na kopačky schoval domácí hráč Adam Polcar. Běžela poslední vteřina zápasu. Já jsem to jako přeskočila, hráče přeskočila, pak už mi to skákalo, tak já jsem se nemohl už rozhodnout, protože všichni byli obsazený. Tak jsem to střelil na branu a štěstí. My už tenhle turnaj děláme po páté. A začali jsme na 4 mančaftech a postupně přidáváme a letos dokonce to bylo tak, že by sem rádo přijelo až 20 týmů. Mladíci z Písku prožili krásnou turnajovou pohádku, prošli až do finále. Ostatně slovy klasika malý je ten, kdo má malý cíl a písecké vycházející hvězdičky myslí hodně vysoko. No já bych to chtěl dotáhnout do Realu Madridu, aby prostě jsem byl hvězda. Turnaj vedl Dynamo České Budějovice Zbyněk Klerch, muž, který má také prvoligové zkušenosti. Ocenil hlavně nasazení. Davide, můžeš chovat zpátky, ty vyklusáváš! Ty nasazení bylo dobrý, teď jsme hráli s tou Viktorkou, 3-0 jsme vyhráli. Předtím zápas jsme teda jakoby trošičku propadli, ale teď kluci si dali záležet a trošku bojovali a už to bylo lepší. No. Českobudějovičtí se rozloučili se základní skupinou vítězstvím a měli velkou radost. Výborným výkonem se prezentovali a prošli až do semifinále fotbalisté pražských Bohemians. Jejich trenér Jakub Harant si turnaj v Písku evidentně užíval. Klukům se zatím naštěstí daří, ve skupině vyhráli všechny zápasy, teď nás čeká semifinále, tak snad budeme úspěšní a dotáhneme to ve finále. Bohemians prohráli semifinále s Neratovicemi a nakonec s Kladnem, které tedy skončilo třetí. Ve finále drama nakonec zvládli Neratovičtí, kteří po penaltách porazili Písek. Tady v Písku to je vždycky super, jsme tady asi po třetí a organizace je perfektní, jako vždycky, tady prostě nejde nic vyčíst. Ještě jednou tedy pořadí. První Neratovice, druhý Písek, třetí Kladno. Individuální ocenění, nejlepším hráčem se stal Jiří Vaněk z Bohemians Praha. Nejlepším brankářem Oskar Jelínek z Písku, doma zůstala i cena ředitele turnaje, kterou dostal Tomáš Preisler. A nejlepším střelcem z 12 zásahy se stal Samuel Černý z Písku. Já si myslím, že to je moc hezký turnaj a je to dobrá příležitost pro tyhle ty mladý kluky v této konfrontaci těchto kvalitních týmů tady u nás, který se tady sešli, a za to bych chtěl organizátory tohoto turnaje moc poděkovat, protože se mu to moc povedlo. Jsou tu opravdu týmy zvučných jmén a ta konfrontace té kvality mezi sebou je opravdu velká. Každý z hráčů by určitě chtěl hrát ligu, chtěl by být v reprezentaci, chtěl by být nejlepší ze všech. Jsou tady třeba ti, kteří se v budoucnu mohou prosadit do velkého fotbalu? Tak zatím, co jsem měl možnost sledovat především tu naší skupinu, tak jsem měl možnost vidět celky Kladna, Bohemians 1905, Českých Budějovic a Viktorky Žižkov, a můžu říct, že v každém tom týmu bych si určitě jednoho hráče vybral a určitě tam v každém tom týmu vidím nějaký potenciál, alespoň hráče, že by to mohl někam dotáhnout. Turnaj, který se hrál jako memoriál Martina Brajbiše, nabídl řadu kvalitních zápasů. Sám Martin Brajbiš už bohužel sledovat zápasy nemohl, ale jistě by měl radost z několika momentů, třeba i z vítězství Písku nad pražskou Spartou 3-2. Martin byl kovaný slávista a určitě mi mu to udělalo radost, ale samozřejmě na úrovni těch malých hráčů by tyhle ty emoce by měly jít stranou, ale určitě by
určitě mu to tam nahoře udělalo radost.